Takže zdar všichni rybáři, vítám vás u feederské speciálky. Dneska se nacházíme na řece. Jak můžete se mnou vidět, zde je úhlava, pramení a druhý potok je točník. Jsou to takhle dvě ramena. A já budu chytat někdy tam v těch místech. Budeme chytat na dva feedery, medium a heavy. Budeme mít stejnou gramáž. Krmítka 30, máme i stejné montáže, broček, dva obratlíky. Na jeden budeme na takovýhle maličký háček. Na druhý máme trochu větší háček, jinak říkám, ty montáže jsou stejný. Tady potom máme krmení, je v tom hlína, červy, D1, kapr, halibut. No, to je asi všechno k tomu krmení. A budeme chytat na žížaly a na bílé červíky. Chytám s feederem tady poprvé, takže doufám, že se vám tuto nová speciálka bude líbit. Nebudeme na rybníce, budeme na řece. A feeder je na řeku stavěný, takže uvidíme, co chytneme. Už je venku. Takže pruty už máme nahozené. Jeden mám blíž u břehu, druhý jsem hodil tak nějak doprostřed řeky, teď vám to ukážu. Medium mám tímto směrem a heavy mám takhle rovně jakoby nahozený. Řeka není moc tykoucí, je to spíš takový pomalák a to je dobře, mám tam ty 30, no. Zatím žádný záběr nepřišel. Tak uvidíme, no. Doufám, že nebudete i zklamaní, že nechytnu zase žádnou rybu. Ale ještě je zima, tak musíme brát ohled, že ty ryby si taky musí trochu odpočnout. Byli už tady známí, chytli tady dva tlouště. Přesně tady, kde sedím, prý na bílý červy. Byly tepla, neřekli mi, takže jsem s nima nejel. Nebo jsem spíš respektive byl jinde. Teďka nám trochu i sněží, teploty jsou na nule, na +1, takže ty ryby si furt nějak nechtějí jít. Včera jsem byl na forfishingu, takže vám dám potom ty fotky dolů pod video, po tohleto. Potkal jsem tam Milana Tichnera, Martina Maťáka, samozřejmě Karla Nikla, a další známí rybáře, i Jakuba Wagnera. Bylo to tam nádherný, koupil jsem si něco na kapříky, takže bychom v jarních prázdninách je otestovali, chceš strašně moc na noc. Pojedu sám, doufám, že mi počasí bude přát, že nebude sněžit, ani pršet, že bude pěkný počasí. No, a doufám, že se vám tuto speciálka bude líbit, no, jsme na řece jsme ještě vůbec nic nenatáčeli. Zítra pojedu do Chlistova a mám pro vás veliký překvapení. Nedával jsem to nikam, fakt jsem to musel v sobě držet, abych prostě fotky nedal i na moji rybářskou stránku. No, tak jsem zvědav, asi se vám ty dvě videa budou líbit, no. Budu určitě natáčet dál. Doufám, že se vám i tuto kvalita líbí. Z té kamery. Tu kaprařinu jsem od půlky potom už musel natáčet telefonem, protože se mi kamera vybila. No, tak jde čekat na rybu, no. Nechám to tam ještě chvilku, pak to přehodím a jdem čekat dál, no. Rybaření je očekání a musí se furt zkoušet. Takže se vám hlásím od vody. Žádnou rybu jsme zatím ještě nechytili. Zkouším ty pruty furt přihazovat, furt nic. Zkoušel jsem prodloužit i návazec, taky nic.
je na ně asi moc velká zima, no. Protože to je furt sníh, teď se ukázalo trochu sluníčko, no. Co se dá dělat, no, zase budeme dneska bez ryby. Tak doufám, že zítra něco aspoň chytnu na tom Kristově. Já jsem se chtěl vám něco vám říct k tomu, který můžete krásně vidět tu řeku. Jak se tak rychle krásně ty dvě spojujou. No a tady vidíte pruty. Takhle mám ještě krmení. V tom mám takhle červíky a vzal jsem to i přes síto a prostě nic. Tak uvidíme, co asi něco chytneme, no. Takže tohle video je u konce. Doufám, že se vám líbilo. Je nejste na mě nasraný, že jsem nechyt zase rybu, ale jsme na jiným prostranství, už to nejsou rybníky, zkusili jsme řeku, no. Je to něco nového, úplně jiný video, co jste zvyklí, a tak doufám, že se vám bude líbit, no. Taky děkuji za podporu, za 44 odběrů a za 4000 zhlédnutí, přes 4000 už zhlédnutí. Takže děkuji moc, takže rybářům Petr zdar a rybářům čus a jdu domů na teplou polívku.